Kamenská, připravila jsem mu papír a on k tomu přidá bilanci, na který jsem dělala 2 dny a noc. Kam jste to, prosím vás, dál? Dovolte, dámo, abych se zasmál. Tady je to někde, tady, mezi těma 70 metrákama papíru. Vidíš to, Svivet? Mařenko! Vidíš to, Svivet? A teď to všechno budeš přebírat. Tak. Ještě, že mám tu hrobku na Olšanech. Tam není žádný papír, žádný blázni, nic. Ach, bože. Hledej, povídám! Hledej, nebo si mě nežádej! Tak pojď, pojď! A opravdu je chce šéf rozřezaný? Chce rozřezaný. On si je bude nosit domů po kouskách. A člověče, že jsi tak smutnej? To z těch tabulek? Taky, ale nejvíc mi jdou na nervy ty naše ovečky. Nakradou po parcích kytky, zavalí tím celý kostel a potom předhazujou. Kdybyste byl pravej sluha boží, denně byste měnil 3x vodu. Rozumíš, Anťo? Přiřezávat stonky, sedlo. Sypat do vázíček sůl. 120 vázíček, 50 pechovek od konzervy značky Helios a já mám měnit vodu. Pilu nasadíme pěkně na krček. Na krček. Když jsi tak nervózní, tak proč ty se neoženil? To je přeci krása, když se člověk svěřuje. Když v noci budíš ženušku a křičíš, tak, a teďka už vím, koho mám v domě. A strhneš na sebe kredenc. To bys určitě získal klidnější pohled na svět i na svý blížní. No? Máš trápení s ovečkama. Nedávno jsem přistihl ženskou u zákristie, jak si zapínala podvazek. Pěkný stehno. Jen co je pravda, ale ona mě vynadala, to se svíňáku nemůžete otočit? Dodnes nevím, proč jsem se měl otočit. Tak, a tohle řízneme přes kolínka. Jsme tady jako saliteráci. Jo, na manželství je taky povzbuzující, když přijdou děti. Jak je to potom milý, když ti syna přivedou četníci a od serušku máš v jednom kuse strach, aby ti nikdo nepřived na mlíko. Můžu mu roštit babotičky? Tak to ne, Anťo. Když chceš, tak si můžeš jít tamhle toho anděla a useknout mu křídla. Mám ho připravenýho na zátop, budu ho stejně štípat. Je to odsvěcený, nikdo to nechce, ale hoří to jako benzín. To bych sám rád jednou zkusil, naštípat si andělský křídla na podpal a potom přikládat nohy anebo ruku i se styčeným prstíčkem. A největší trápení mám s vožalejma. Nablijou za chrámový dveře a pan děkan řekne oduševněle, víš, kostelníčku, jsme křesťané, musíme hodně odpouštět. Pan děkan to odpustí a já to musím uklidit. Víš, že když toho anděla řežeme vejpůl, že pořád čekám, že poteče krev? To je poprvé. Anťo, vy jste mě udělal opravdu velikou radost. No jo. Už máte tu bilanci? Čert vem bilanci, ale Bebíček se mi ztratil. Tak to pěkně hrajete, děvčata. Nejhezčí film, jaký jsme kdy hráli. Hrbáče. 8 pytlů papírku z polárka Eskim denně. Pepičku, kde jsi? Pepičku! Oni mi je přeřízli.
Jak jste je mohli přeříznout? Kostelník říkal, že jste to chtěl. Vykazy světi. Na půlky. A ty půlky zase na půlky. Ale příští týden to bude zas moc prýma film. Budeme dávat Hamleta. Holky z Edenu povídali, že je to moc zamilovaný kousek. Kde pak, paní? U nás se nikdy nic nenajde. Co už nám toho sem lidi dali? Ne schválně, ale omylem. Vybroušený motor aerovky, boty, rádio, bony na 500 000 litrů benzínu. A jednou nám sem dokonce vysypali za 500 000 000 briliantů. Hele, husa! Ježišmarja, Mazenko! Tak, 7 detektivů prohledávalo těch 120 metráků papíru. Papírek za papírkem. Týden. A nenašli nic. Nejlepší hleda živou vodu, nebo 3 zlatý vlasy děda vševěda. Vědoušku! Pepíček! Pepíček je to! Oni mi je přeřízli. Na malý kousky. To znáte každý biograf z paměti. Každý film, co? Kde pak, já na filmy nechodím. Já jsem spíš na divadlo. Jak teda víte, který film je pěkný a který ne? Nejlepší film je ten, který dá 8 pytlů papírku a mizernej, který dá jen 2. To bude vážit hodinu. Kolik toho je? Já to koupím odhadem. 17 metráků. 16. Dobrý. Ježišmarja, ruku líbám, milost paní. Dobrý den, Františku. To je váš bývalý manžel? Ne, to je můj bývalý šofér. Šofér? Já jsem ze 12 pokojů, 2 služek a šoféra. Zahradník každý ráno přišel a zeptal se, milost paní, jaký květiny mám nařezat? Krista pána, to jste teda dopadla jako tyhle ty knihy. Dříve 10,50 za jednu a dneska kilo těch samých 20 talířů. Já jsem taky bývalý majitel houpaček a celnice. To já jsem dokázal rozhoupat taky 2 houpačky najednou.